večer. Ten s ním bolavým chrbát. A... Už nie. Mohli s babami trochu okúpať. Tatách. Asi nesmiem toľko piť. Zase vedľa. Robia tie vlasy. Padajú mi do očí. Lepší, nie? Mnohem lepší. Zrazu zima, čo? Sveto. Prosím. Vďaka. Ste taký pozorný. Na taxikára. No tak ja nesem žádný taxikár. Jezdím teprve pár měsíců. No od tý doby, co je v důchodu, no. Tak na to, abych dřepěl celý... V kuchyně. Charlotte. Tak vy byste tu... Tancování mě neuživí. A? Tanečně? Na zaoceánské výletné lodi. A na střední škole pracovala o prázdninách. Na Floridě, ve Španělsku, v Řecku. Chcete vidět doporučeně? Podíváme se na smlouvu a rovnou probereme i to druhé. Lepší? Opravdu ho neznám? Koho? Tak dobré. Keď to chceš vedieť. Zdraví.